Dnešní vyprávění nás zavede do středověku. Budeme si vyprávět o gotické architektuře. Gotika vznikla ve Francii těsně před polovinou 12. století. Přinesla nová a do té doby nevídaná řešení staveb. Na území České republiky najdeme mnoho gotických památek. Gotika je jediným stavebním slohem, který nečerpá z odkazu antické architektury. Její přístup k celé stavbě má jiný základ. Díky této odlišnosti získala v době renesance také svůj název. Název gotika byl zpočátku hanlivý. Měl naznačit, že je dílem barbarů, gótů. Dnes už nám její název hanlivý vůbec nepřipadá. Gotikou označujeme dlouhé a bohaté umělecké období, začínající v polovině 12. století a v některých oblastech zasahující až do 16. století. Z Francie se gotika šířila do dalších zemí. K nám se dostala v době, kdy se období románského slohu chýlilo ke konci po roce 1230. Českou gotiku dělíme na ranou, vrcholnou a pozdní. Gotickou architekturu lehce poznáme podle jejich typických znaků. K nim patří lomený oblouk, žebrová klenba, opěrný systém a vertikalita, tedy směřování vzhůru. Rostoucí výška staveb měla svůj důvod. Ukazovala cestu k nebi, k Bohu. Románské stavby byly většinou temné a těžké. Gotika naopak usiluje o co největší lehkost a světlost. Plocha oken se oproti románské architektuře mnohokrát zvětšila. Okna bývají v horní části členěná souměrným kamenným obrazcem. Říká se mu kružba. Kamenické prvky a kružby oken se během let vyvíjely. Ti, kdo se gotikou zabývají, dovedou podle jejich tvarů určit přibližné stáří stavby. Lomený oblouk připomíná ruce sepjaté k modlitbě. Umožňuje stavět klenby nad širokými prostory. Klenby byly poměrně lehké a nesla je žebra, která vyrůstala z mohutných pilířů. I tak působily klenby velkým tlakem. Aby se nezhroutily, vyrovnával tyto tlaky vnější opěrný systém. Ten tvoří hranolové opěráky, tedy opěrné pilíře, při vnější zdi. Opěrný systém velkých gotických chrámů, katedrál, bývá mnohem složitější. Volně stojící pilíře jsou se stavbou spojeny opěrnými oblouky. Aby unesly tíhu stavby, jsou pilíře zakončeny jakousi věžičkou, fiálou, která pilíř zatíží. Gotické stavby byly doplněny mnoha kamennými prvky. Ty vycházely z přírody a lidské fantazie. Kdo by se o gotickou architekturu podrobněji zajímal, setká se určitě s názvy jako krab, kytka nebo lilie. Zvláštně na nás působí chrliče. Mají podobu bájných až děsivých zvířat a bytostí. Jejich úkolem bylo odvádět vodu z okapů mimo stavbu. Někteří odborníci se domnívají, že gotické chrámy bývaly pestře barevné, a to jak zevnitř, tak zvenčí. Z celé barevné krásy se do dnešních dnů nezachovalo mnoho. Nádherná okna, vytvořená technikou vitraj, tedy kousky barevných skel zasazených do olověných pásků, nám pomohou představit si, jak gotické kostely zevnitř vypadaly. Světlo, proudící přes barevné sklo, působilo na věřící jistě nadpozemsky. Život ve středověku nebyl jednoduchý. Mnoho lidí umíralo v bojích, další následkem nemocí. Křesťané bojovali s muslimy a císař s papežem. Rostl vliv církve a církevních řádů. Lidé se obraceli k Bohu a světcům, doufali v lepší život po smrti.
výrazem hluboké víry se staly gotické katedrály. Slovem katedrála označujeme každý biskupský a arcibiskupský kostel. Katedra se totiž říká biskupskému trůnu. V gotice má však slovo katedrála ještě jeden význam. Označuje velkolepý chrám, který má více lodí, tedy prostorů pro věřící, a většinou také příčnou loď, která tvoří z hlavní lodí kříž. Kolem oltáře katedrály je ochoz s kaplemi. Průčelí často zdůrazňovaly dvě věže. Katedrály měly důkladně propracovaný opěrný systém. Také jejich výzdobu umělci do poslední maličkosti promysleli. Stavba katedrály byla vždy velice technicky náročná, drahá, namáhavá a dlouhá. Leckdy trvala i několik staletí. Katedrály se však staly symboly bohatých měst. Jejich obrovské věže se tyčily nad měšťanskými domy, tržišti a uličkami. Byly zdaleka viditelné. První katedrály vyrostly ve Francii. K těm nejznámějším patří katedrály v Chartres, Remeši a Amiánu. Naší nejznámější katedrálou je chrám svatého Víta na Pražském hradě. Moc a bohatství církve brzy sahaly tak daleko, že se proti ní začali lidé bouřit. To přineslo další útrapy a války, z nichž největší otřes naší zemi přinesly války husitské. Gotika se vyznačuje také rytířskou kulturou. Byl to věk nákladných rytířských turnajů a pěvců, kteří putovali od hradu k hradu a bavili šlechtu milostnými a hrdinskými písněmi. Ideálem byl statečný a galantní rytíř. U nás se rytířská kultura rozvíjela hlavně v době vlády posledních Přemyslovců a Jana Lucemburského. V tomto období vyrůstaly kostely, kláštery, hrady, tvrze, měšťanské domy a vznikala také města opevněná hradbami. Měšťanstvo se stalo důležitou vrstvou společnosti. Měšťané rozvíjeli řemesla a obchod, sdružovali se do cechů a ti nejbohatší zadávali umělcům drahé zakázky. Od časů gotiky známe i jména některých umělců a stavitelů. Pro své schopnosti přestali být obyčejnými řemeslníky, stali se uznávanými lidmi. Od 13. století se také vytvářela společenství umělců a řemeslníků pracujících na stavbách chrámů a hradů. Říkalo se jim stavební hutě. Všichni její příslušníci podléhali přísným pravidlům hutě, kterou vedli mistr a jeho zástupce polír. Každá huť si střežila své umělecké a technické zkušenosti. Po dokončení díla řemeslníci odešli pracovat na jiné stavby. Tam si pak s ostatními řemeslníky vyměňovali zkušenosti a tak obohacovali evropskou architekturu. Stavební hutě patřily i k církevním řádům. Gotika na naše území přichází až po roce 1230 v době vlády Václava I. Zpočátku se přirozeně mísila s ještě doznívajícím románským slohem. Někdy není lehké poznat, zda je stavba románská nebo gotická. Pro architekturu na rozhraní těchto období se užívá termín přechodný sloh. Stávalo se, že stavby byly započaty jako románské, ale postupně přibíraly gotické prvky. To je i případ baziliky kláštera v Třebíči. Pro počátky naší gotiky byla důležitá huť mnichů cisterciáků z francouzského kraje Burgundska. Můžete se setkat i se spojením cistercko-burgundská gotika. Její stavební články si ještě zachovávají něco z románské robustnosti a hmotnosti. Raná gotika u nás končí kolem roku 1300. Je pro ní typická výstavba klášterů, zakládání měst a hradů.
Vrcholná gotika je časem vlády Lucemburků. V českém umění se spojilo několik vlivů a vytvořil se jedinečný styl. Právě tehdy započala stavba svatovítské katedrály. Období zakládání měst se chýlilo ke svému závěru. Stavěly se další hrady, tvrze, radnice, měšťanské domy a řada kostelů. Vývoj české gotiky ale přerušily husitské války. Pozdní gotice se často říká vladislavská. To proto, že se rozvinula za vlády Vladislava Jagellonského. Od konce 15. století se v naší architektuře začínají objevovat renesanční prvky. Gotický vliv se ale na mnoha stavbách projevoval až do konce 16. století. Na území České republiky se dochovalo mnoho gotických památek. Tento sloh tu působil několik staletí. Řada budov následně prošla přestavbami. Určit, zda patří k ranému, vrcholnému či pozdnímu období gotiky, vyžaduje hluboké znalosti. Přenechme raději tuto práci odborníkům. Abychom se v gotické architektuře alespoň trochu vyznali, rozdělíme si ji na světskou a církevní. Ke světské architektuře patří například hrady, paláce, tvrze, měšťanské domy, mosty, hradby a brány. K církevní architektuře řadíme kaple, kostely, katedrály, kláštery a také obydlí pro církevní hodnostáře. Právě církevní architekturou začíná putování po našich gotických památkách. Anežský klášter v Praze na Františku bývá považován za první gotickou stavbu v Čechách. Založil ho Václav I. Představenou kláštera byla jeho sestra Anežka, nedávno prohlášená církví za svatou. V klášteře žili sestry řádu Klarisek a bratři Minorité. Jeho součást tvořil kostel svatého Františka, kaple svaté Maří Magdaleny a kostel, o němž nevíme, kterému svatému byl zasvěcen. Tento kostel se později stal částí kostela svatého Salvátora. Zde byl pohřben král Václav I., královna Kunhuta Uherská a dcera krále Václava II. Kostely svatého Františka a svatého Salvatora tedy patří mezi naše nejstarší gotické památky. Ve své době patřil Anežský klášter k nejvýstavnějším stavbám v Praze. Na konci 18. století byl zrušen, chátral a upadal. Areál kláštera zachránila náročná oprava, která skončila v roce 1986. Klášter v Oseku, založený koncem 12. století, patří mezi cenné gotické památky. V kapitulní síni, kde se shromažďovali mniši, dodnes stojí překrásný kamenný čtecí pult. Také v předklášteří u Tišnova najdete jednu z našich prvních gotických staveb, klášter Nebeská brána. Ani jeho osud nebyl jednoduchý. Byl jedním z mnoha klášterů zpustošených za husitských válek. Dobře zachovaným gotickým klášterem je Zlatá koruna nedaleko Českého Krumlova. Pozdější přestavby ho příliš nezměnily. Zdejší chrám Panny Marie je honosnou trojlodní bazilikou. Bazilika je typ chrámu, který má lichý počet lodí, většinou tři. Prostřední loď je nejvyšší a je osvětlena vlastními okny. Zachovala se tu i gotická kaple andělů strážných. Ve Zlaté koruně žili mniši cisterciáci, stejně jako v dalším jihočeském klášteře ve Vyšším Brodě nebo v Sedleci u Kutné Hory. Vyšší Brod na samém jihu Čech znalci považují za nejzachovalejší středověký klášter v českých zemích.
Najdeme tu raně a vrcholně gotické stavební prvky, prozrazující francouzské vlivy. Klášter měl to štěstí, že nebyl zničen válkou. Můžeme obdivovat nádherné portály, okna s kružbami, klenby a v kapitulní síni, zaklenuté žebrovými klenbami, najdeme nádherné kruhové okno s vitrážemi. Klášterní chrám Panny Marie v Sedlci u Kutné Hory je skutečně monumentální. Byl vystavěn na přelomu 13. a 14. století za opata Heidenreicha, přítele a rádce krále Václava II. Obrovská bazilika má 5 lodí a navíc příčnou loď složenou ze 3 lodí. Ochoz kněžiště tvoří 7 kaplí. Chrám je první stavbou katedrálního typu v Čechách. Jak víme, katedrální typ pochází z Francie. Ani sedlecký klášter neušel válečné pohromě. V roce 1421 ho vypálili husité. Barokní obnovou v 18. století získal chrám Panny Marie svůj dnešní vzhled. Ty holé zdi tu stojí po staletí, kde byla dlažba, dávno roste pír, napsal básník Jan Skácel v básni nazvané Rozačelí. Latinská slova rozačelí znamenají růže nebeská. Nazýval se tak ženský premonstrátský klášter v Dolních Kounicích na Jižní Moravě. I když je dnes zříceninou, působí doslova pohádkově. Jde o vynikající architektonické dílo z doby Karla IV. Nejkrásnější jsou arkády s křížovou chodbou obklopující rajskou zahradu. Slovem katedrála označujeme monumentální typ gotického chrámu nebo chrám v sídle biskupa či arcibiskupa. Přiblížili jsme si první katedrální stavbu u nás, chrám v Sedlci u Kutné Hory. Také chrám svatého Bartoloměje v Kolíně je významnou katedrálou. Nesmíme zapomenout na chrám svaté Barbory, patronky horníků v Kutné Hoře. U katedrály svatého Václava v Olomouci sídlili moravští biskupové. Také zde zanechala gotika výrazné stopy. Okna, otevřená do rajské zahrady, jsou vskutku překrásná. V čase gotiky vyrostlo na našem území mnoho kostelů, a to nejen v nově zakládaných městech, ale i v menších sídlech. Některé jsou honosné, jiné téměř nenápadné. Ukážeme si několik z nich. Jednou z památek města Písek je kostel Panny Marie. Byl založen v roce 1250 stejně jako město. Dnešní vysoká věž prošla v 16. století renesanční úpravou a i později byl chrám přestavován. Gotické prvky tu jistě dovedete najít. Můžete si prohlédnout například typické opěráky. Písecký most přes řeku Otavu je nejstarším zachovaným kamenným mostem v Čechách. Město zbohatlo těžbou zlata, mohlo si tedy takový výstavný kamenný most dovolit. Nedaleko stojí Královský hrad, postavený za Přemysla Otakara II. Tvořil jádro opevnění města. Hrad i most vybudovala stejná stavební huť jako hrad Zvíkov. Kostel svatého Jiljí v Nymburku začali stavět kolem roku 1280. Trojlodí dokončili mistři huti stavitele Petra Parléře o 100 let později. Okna a portály nás udivují dokonalým zpracováním. Zdá se, že stavitelé našli inspiraci u francouzských katedrál. Krásné stavby rostly i na venkově. Nedaleko Chrudimi, ve vsi Kočí, se nachází významná památka lidové architektury, kostel svatého Bartoloměje z konce 14. století. Později, v době baroka,
se k němu připojila předsíň se zvonicí a most. Zajímavý a velmi starý kostel objevíme i v jihočeské Stráži nad Nežárkou. Věž kostela v Králově Lhotě ve východních Čechách je z dálky viditelná. Tesaři ji opatřili dřevěným bedněním s ochozem. Pozoruhodný je kostel svatého Víta v Soběslavi, nevelkém městě na jihu Čech. Patří do vrcholné české gotiky. Té se někdy říká krásný sloh. Při pohledu na tuto stavbu jistě chápeme, proč tomu tak je. Soběslavský kostel působí vznešeně nejen v celkovém pohledu, ale i v detailech. Mimořádný je také kostel svatého Jiljí v Milevsku. Původně byl románský. Jeho věž románská zůstala, ale samotný kostel byl okolo roku 1400 přestavěn. Krásné klenby, okna a elegantní opěrné pilíře ho řadí k našim nejvyspělejším gotickým památkám. Nepřeberné množství gotické architektury můžeme obdivovat v Praze. Právě období tohoto slohu proměnilo tvář hlavního města Českého království. Známe už klášter svaté Anežky, sestry krále Václava I. Nyní se vydáme za dalšími památkami. Začneme samozřejmě na Pražském hradě. Období rané gotiky hrad téměř nezasáhlo. Na počátku 14. století dokonce chátral. Když v roce 1333 přijel do Čech z Francie budoucí český král a římský císař Karel, nebyl hrad obyvatelný. O několik let později dal právě Karel IV. Praze podobu královského a císařského sídelního města. Začal přestavbou královského paláce na hradě. Došlo také k povýšení pražského biskupství na arcibiskupství. V roce 1344, ještě za vlády jeho otce Jana Lucemburského, byl položen základní kámen katedrály svatého Víta. Vzorem pro stavbu chrámu svatého Víta se staly francouzské katedrály. Prvním stavitelem svatého Víta byl Matyáš z Arasu. Po jeho smrti povolal Karel IV. Mladého Petra Parléře. Ten zaklenul hlavní loď složitou síťovou klenbou. Síťová klenba se vyvinula z křížové žebrové klenby. Její žebra tvoří síť. Do nové katedrály byly přeneseny ostatky českých knížat a králů. Sochaři Huti, která na stavbě pracovala, pro ně vytesali honosné tumby. Známé jsou i kamenné portréty Karla IV., jeho čtyř manželek a dalších osobností. Celý chrám je bohatě zdobený. Právě v časech Petra Parléře dosáhla česká gotika svého vrcholu. Okolo roku 1400 se vyvinula v takzvaný krásný sloh, který se rozšířil do sousedních zemí. Se stavbou chrámu pokračovali synové Petra Parléře za podpory Karlova nástupce Václava IV. Stavební činnost nejen na hradě, ale i v celých českých zemích byla přerušena husitskými válkami. Pražská katedrála si musela na dokončení počkat několik staletí. Po dlouhé dostavbě byla slavnostně otevřena až v roce 1929. Po většinu 15. století panovníci sídlili v Králově dvoře na Starém městě. Stával u dnešní Prašné brány. Na stavbě Prašné brány se podílel Matěj Rejsek, známý architekt a kameník. Za vlády Jagellonců musel být palác na hradě opět opraven. Proto sem byl povolán významný stavitel Benedikt Ried. Jeho prvním úkolem se stala obnova opevnění hradního návrší.
Reedovým nejvýznamnějším dílem na hradě je Vladislavský sál se širokým schodištěm, jezdeckými schody. Jedná se o obrovský prostor. Nebylo vůbec jednoduché takovou stavbu navrhnout a provést. Po dokončení Vladislavského sálu král Reeda povýšil do šlechtického stavu. Okna sálu jsou jedním z prvních dokladů nastupující renesanční architektury v Čechách. Jak jsme řekli, rozhodl se Karel IV. Povýšit Prahu na město evropského významu. V roce 1348 tedy založil nejen univerzitu, ale i nové město pražské. Jeho důležitými body byla tři velká náměstí. Dobytčí trh, dnešní Karlovo náměstí, Koňský trh, dnešní Václavské náměstí a Senný trh, dnes Senovážné náměstí. Na ně navazovala pravidelná síť ulic. Vyrostlo tu mnoho měšťanských domů a řada kostelů a klášterů. Současně s novým městem pražským byl například založen kostel svatého Štěpána, kostel svatého Jindřicha a novoměstská radnice, místo, kde roku 1419 naplno vypukla husitská revoluce. Jednu z budov univerzity, Karolinum, dodnes zdobí překrásný gotický arkýř. Arkýř je prostor vysunutý z budovy ve výši poschodí. V arkýři Karolina se ukrývá část kaple. Karel IV. Stál u zrodu významných klášterů. Monumentální kostel Panny Marie Sněžné patřil klášteru karmelitánů. Je pouhým zlomkem plánovaného obrovského chrámu. Nikdy nebyl dostavěn. Střediskem slovanské liturgie a kultury byl klášter s chrámem na Slovanech Emauzy. Starší stavby na území Prahy byly v gotice často přestavovány, například kostel svatého Václava na Zderaze nebo kostel svatého Petra na Poříčí. V roce 1338 byla založena staroměstská radnice a brzy i chrám Panny Marie před Týnem. Věže týnského chrámu jsou jednou z dominant Prahy. Také tady pracovali mistři parléřovy huti od svatého Víta. Neměli bychom zapomenout na prostornou betlémskou kapli, místo, kde kázal Jan Hus. Vešlo se sem na 3000 lidí. Byl to největší sál v tehdejší Praze. Části města, rozkládajícího se na obou stranách Vltavy, spojil Karlův most. V roce 1357 pověřil Karel IV. Stavbou mostu Petra Parléře. Koncem 14. století tu vyrostla staroměstská mostecká věž, jedna z nejkrásnějších v Evropě. Tehdy se most ještě jmenoval Kamenný a nebyl zdoben sochami. Ty jsou většinou dílem sochařů ze 17. a 18. století. V Praze žili stejně jako ve všech středověkých městech Židé. Důležitým místem židovského města byla Staronová synagoga, jedna z nejstarších památek židovské kultury ve střední Evropě. Jistě jste si zapamatovali, že od 13. století u nás byla zakládána města. Města královská podléhala panovníkovi. K nim patřila města hornická a města věnná, připisovaná jako věno královnám. Poddanská města vlastnila šlechta, kláštery nebo biskupové. Některá z nich vznikala na neosídlených místech, tak říkajíc na zelené louce, například Čáslav, České Budějovice nebo Vysoké Mýto, jiná se rozrůstala na místě staršího osídlení. Města byla chráněna hradbami a vcházelo se do nich branami.
Jednou z našich nejznámějších městských bran je Bechyňská brána v Táboře. Pozůstatky opevnění se zachovaly v Čáslavi a v Uničově. Celý pás opevnění stojí v královském městě Nymburku. Cihlová hradba s hranolovými do města otevřenými věžicemi je ukázkou pevnostní architektury 14. století. Ve 13. století bylo založeno také hornické město Kutná Hora. Bylo velice bohaté, těžilo se tu nejvíce stříbra ve střední Evropě. V královské mincovně ve Vlašském dvoře se razily mince známé jako pražské groše. Chloubu města, chrám svaté Barbory, již známe. Není zdaleka jedinou zdejší gotickou památkou. Také o něco starší kostel svatého Jakuba měl pro místní obyvatele velký význam. V Kutné Hoře se zachovalo několik gotických domů. Průčelí měšťanských domů bývalo obráceno do náměstí. Stavělo se na dlouhých, úzkých pozemcích. V přízemí býval obchod nebo dílna a průjezd do dvora ve sklepě studna. Obytné místnosti se nacházely v prvním patře. Takový dům si mohli dovolit jen bohatí měšťané. Na náměstí středověkého města stávala kašna s vodou. Kašna v Kutné Hoře pochází nejspíš z dílny Matěje Rejska. Když se řekne středověk, představí si většina z nás rytíře a hrady. Gotika je skutečně dobou těchto téměř nedobytných sídel. Nechávali si je budovat nejen panovníci a šlechta, ale i biskupové a rytířské řády. Hrad rytířského řádu Johanitů můžete navštívit ve Strakonicích. Známe dva typy hradů, hrady výšinné a hrady vodní. Jistě víte, že hrady výšinné využívaly pro své opevnění příkrá návrší. Vodní hrady spoléhaly na jiné překážky, rybníky a hluboké příkopy. Většina našich hradů je výšinných. Na území České republiky se jich nachází opravdu mnoho. Podíváme se alespoň na některé z nich. Řada hradů byla založena za vlády posledních Přemyslovců během 13. století. K nejznámějším patří Bezděz. Založil ho král Přemysl Otakar II. Hradní kaple na Bezdězu připomíná zmenšený vnitřní prostor gotického kostela. Královský hrad Svojanov, vystavěný v tehdy osídlované oblasti pohraničního lesa, chránil jednu z obchodních stezek. Dnes je vyhledávaným cílem turistů. Václav I. založil Zvíkov, mohutný hrad nad soutokem Otavy a Vltavy. Náročná a drahá stavba pokračovala za Přemysla Otakara II. Zvíkov se svou velikostí, kvalitou provedení a krásným palácem z kaplí stal skutečně reprezentativní stavbou, hodnou významného evropského panovníka. Z hodin dějepisu si jistě pamatujete, že se Přemysl Otakar II. Zapsal do dějin jako král železný a zlatý. Na stavbě Zvíkovského paláce pracovala královská huť. Kameníci tu zanechali své značky. Palác se otevírá do vnitřního dvora krásnými arkádami. Tento arkádový ochoz je v Evropě ojedinělý. Patří mezi architektonické skvosty. Ani hradní kaple nenechá nikoho na pochybách, že Zvíkov představuje jeden z vrcholů gotické architektury. Hradní věže bývaly z dálky viditelné. Vstupní bránu Zvíkova chrání vysoká věž. Má zvláštní tvar.
směrem k útočníkům byla opatřena břitem. Mělo se tím zamezit poškození věže při obléhání hradu. Kamení vrhané proti věži po břitu sklouzlo. Jedním z našich nejznámějších hradů je Karlštejn, dílo významných umělců ze dvora Karla IV. Byly zde uloženy korunovační klenoty svaté říše římské a ostatky světců. Nejdůležitějším místem hradu je kaple svatého kříže. Zdobí ji obrazy svatých od mistra Teodorika. Do stěn kaple jsou zasazeny polodrahokamy. Také šlechtické hrady byly náročnými stavebními projekty. Hradby hradu Kost, opatřené zubatým cimbuřím, působí v skutku nedobytně. Za zuby cimbuří se mohli schovávat střelci. Ti mohli útočit i z úzkých střílen v hradbách. Z některých hradů se dochovaly pouze zříceniny, dotvářející vzhled naší krajiny. Během staletí se zdokonalovaly obléhací techniky. Hrady měly zůstat nedobytné a tak bylo nutné stále vylepšovat jejich obranu. Časem rostly i nároky na bydlení. Kamenné hrady nebyly příliš pohodlné. Některé z nich dali jejich majitelé přestavět, jiné opustili. Zbytky hradu najdeme například v zámku v Mikulově. Zachovala se tu i věž s břitem. Obrovský hrad Pernštejn sice vznikl už ve 13. století, ale bývá označován jako poslední hrad Českého království. Vděčí za to velké pozdně gotické přestavbě, která probíhala v 15. a ještě v 16. století. Také drobní šlechtici a zemané na vsích žili v kamenných stavbách, tvrzích. Tvrze byly sice menší než hrady, ale také využívaly opevnění. Stávaly na vyvýšených místech, některé dokonce na ostrůvku v rybníce. Hned dvě středověké tvrze stojí v Kestřanech. Jak vidíte, ani obyvatelé tvrzí nenechávali obranu svého sídla náhodě. Opevněná byla i tvrz v Hradeníně nedaleko města Kolín. Byla postavena ve 14. století a později upravována. Stavbu chránil hluboký a široký příkop. Třípatrová obytná věž řadí hradenínskou tvrz k zajímavým památkám. Na venkově se vliv gotiky udržel poměrně dlouho. Například tvrz v Žumberku na jihu Čech byla dostavována ještě na počátku 17. století. Jak vypadala tvrz uprostřed vsi Mstěnice, ukazuje model z Moravského muzea v Brně. Gotický sloh zaplnil několik staletí. Během nich prošla naše země složitým vývojem. Zachovalo se mnoho památek, které nám tuto část našich dějin připomínají. Některé z nich dodnes slouží lidem, například most přes Otavu ve městě Písek. Jeden z největších jihočeských rybníků se jmenuje Dvořiště. Hráz rybníka nechal už v roce 1367 postavit ješek z Kosovy hory Pán na Lomnici. Kamenná výpusť tedy pamatuje dobu Karla IV. Gotické památky se staly nedílnou součástí naší krajiny a kulturního dědictví.